Takže čau lidi, jsme zpátky. Uri Heroes of the Storm. Kde se na to? Je to vyrovnaný souboj. 10-9 bereme teďka. No, asi to. Kurva, 10-10. No. Jo. No, kolik tam maximálně Honzo dá tak? Maximálně. Nevím. Versus. Ještě 10-10, teď už je kolik? 11-10. Kurva. Omlouvám se vám furt za tu bude obraz, furt vám omlouvám. Ale před chvílou jsme tady to oslavili, že jo? Jo. Koupili jsme si šampaňský, tak jsme tady bouchli. Chtěl jsem to natočit, ale to by bylo trapas, že jo? Jo. Tak to radši nepouštím. Teďka to je 11-11, dámy a pánové, to je vyrovnaný souboj, to je strašný. Ej, jak jsem začal tady, tak to bylo myslím 8-7, 6-2 nebo kolik to bylo pro nás, ne? No. Už je to 11-11. Tady vidíte Honza, jak hraje. Já jsem tady jako. No. To je Honza, no a jdeme hrát, nebudu vám se radši ukázat, to trapný je, nebudem hrát. Za chvíli možná natočím i ještě takovou strašně dobrou hru, to se zasmějete všichni, že jo? To vám nebudu prozradit, jak ta hra jmenuje, že ne? No. Ani ne. To vám asi neprozradím, až pak, až bude u konce, tak vám to řekneme. A je to doma, 12-12, mohli jsme vyhrát, ale teďka nám to dali. Že jo? Jo. Nevadí, se učí potom. Teď jdeš kam? Jako zničit. Pacifikovat. Jak vidíte, tak to je stále 12-12, jako... No, asi tak. No, teď nám přišly posily. 13-12 vedeme. Jasně. To je tady to zajímavý. Budeme natáčet, když se to přeruší, tak se to přeruší, no. Tak když se to dotočíme pak konec, nebo dotočíme pak šejka, ještě nějaký rival natočíme. Furt nemůžete psát do papířku videa, furt můžete psát. Jeden kluk se mě ptal tam, jestli mám natočit nějakou hru, please. Psal mi nějakou hru, jestli mám natočit jako soutěž nějakou. Soutěž bude možná, nevím ještě. Rozhodnu se o nějakou hru, nevím ještě. 14-13 budeme. Já se vám ještě ozvu, když tady byste někdo chtěl, tak pište mě. 14-13 budeme furt stále. Tohle to video možná bude 5minutové, neví se. To dáme ho Honzo konec, aby se tam byli další, ne? Jo. Tak se mějte zatím, čau. Jo. No ještě jsem tam zále. Ne, ještě nekončíme, dal jsem si s vás ráno, že jste tady zpátky. Je to 14-14, dámy a pánové, je to 14-14 vyrovnaný souboj. Musíme vyhrát. A teďka vedeme 15-14, jsme to otočili. Omlouvám se takovou strašně hlučnou grafiku. Omlouvám se za ten mobil, že blbne, ale je to lepší, nebojte se. Tak je to 15-14.